Tak kde je ta žába na odemčení? Potřebuji sundat pás cudnosti. Takže jo, otvírám kliku, ale vy to uvidíte až později. Tak já vám ukážu, aby mě netopil počítač a já jsem měl, omlouvám se, musel jsem se běhnout až do sklepa, bohužel. A teďka musím zapnout jednu páku, aby mě to začalo a uchladilo mě to, prostě ten můj počítač, prostě ten pro gaming, jo. Takže je to takhle, tady tou pákou musím pohnout nahoru. To je první fáze a tohle je druhá. Myslím, že pro maséra. Jak se řekne? Nice, ty vole, one kill. Měl bych to odstartovat, viď? Mhm. Teď budou chodit rychlejš. Jo, to je mi jasný. Oh. Co to je? Panik nechci. To nechyb mě, já ti nechcu. Tak to bylo offos. A proč mě vždycky svědí do... Pokud mě dojde energie, tak já si tady přidám samozřejmě to tlačítko a máte ampermetr.